Peťa Podkul, po porážce 0-2, Petře, z tvýho pohledu, jak jsi to viděl? První poločas jsme byli lepší, měli jsme tam šance, tlačili jsme, jenže druhý poločas už nebyl optimální z naší strany a neplnili jsme taktické pokyny trenéra a nastaly individuální chyby dvě a za to jsme byli potrestáni. Jak se ti hrálo? Dneska bylo hodně větrno. Bylo hodně větrno, ale oba týmy to měli stejné. V první půli s podporou větru jsme zřejmě si mohli vypracovat víc možností. Určitě máte pravdu, měli jsme být více aktivní při střelbě a takhle tlačit se víc do toho gólu. A ve druhé půli proti větru, jaká to byla hra? No, tohle jsem ještě nezažil. Nevím, no. Byli jsme moc pod tlakem a došly nám síly, asi takhle bych to viděl. Výhled na další zápas, Benešov doma? No, čeká nás ještě hodně práce, ale doufám, že už to zlomíme a konečně vyhrajeme. Roman Šata musel střídat závěr utkání. Křečervané nebo ta srážka s Jirkou Švarcem? Ne, tak ta srážka, já jsem Jirkovi uhýbal, ale sice už jsem běžel, už jsem měl asi 2 minuty před tím křeč, tak jsem nestíhal a nechal jsem to Jirkovi, protože už mě brali křeče, hrál jsem druhý zápas teprve po zranění, tak už mě brali křeče a nevydržel jsem to až do konce. No. Takže tam ten zákrok nebylo to, že to střídání bylo vynucené po jeho zákroku? Ne, určitě ne. Určitě byly křeče a měl jsem toho dost. Romane, porážka 0-2, co k tomu? No, já si myslím, že první poločas jsme byli víc než důstojným soupeřem, že jsme zatlačili, donutili jsme Admiru k chybám, i když je to zkušený mančáft, tak jsme donutili k chybám. Myslím, že jsme byli ve tlaku, trošku nám pomáhal vítr v tom, oni nakopávali míče, zastavovalo se to, měli jsme odražený balóny, sbírali jsme to a i jsme podrželi míč, dali jsme si to, možná jsme se mohli dostat do víc šancí, ale náznaky nějakých šancí tam byly, měli jsme jednu tak tutovou, kterou jsme mohli proměnit, kdyby si trošku Lukáš víc třeba naskočil, tak to mohl trefit, ale mohli jsme o 2 šance mít víc a mohli jsme dát gól, ale jako první poločas dobrý 0-0, druhá půle si myslím, že jsme nechali něco v kabině, no, že to nebylo takový od začátku a že jsme nepodrželi balón a neměli jsme ty odražený míče, který jsme měli první poločas a Admira získávala víc na balónu a tak nějak se to převažovalo v jejich prospěch a z toho pramenily ty chyby a pak vlastně i standardní situace, kterou jsme si nepokryli a tam nás to nalomilo, ne že by nás to zlomilo, ale potom následoval out v zápětí, když jsme měli hlavy dole a po další chybě a nevystoupení vlastně jsme nechali hráče vystřelit zpoza vápna, který to trefil parádně a bylo to 2-0 a už jsme neměli sílu to nějak otočit. No. Už to bylo vidět, že potom šli hlavy dolů a už tam nebyla vůle. No, vůle a myslím si, že jsme neměli už sílu v závěru to otočit. Už nebyly síly dopředu a hlavně nepodrželi jsme ten balón a neměli jsme ty souboje, ty odražený míče a Admira si to pohlídala, jsou veliký, silný, dávali si to do nohy nebo většinou vyhráli už ty souboje a podrželi si balón a už si to pohlídali ten výsledek. No. Jak hodně mrzí ztráty z předchozích zápasů v kontextu tady souboje s Admirou, která přece jenom patří favoritům té skupiny? Tak mrzej. Nejvíc mrzej takový ty zápasy, který nebyly odjetý, který se prostě prohráli, aniž by si člověk po zápase řekl, že se pro to udělalo všecko. Jo, takhle když se prohraje, dneska když se prohrálo, dobře, prohraje se, ale člověk nemůže říct, že se na to vykašlal a že se prohrálo, takže se to odchodilo. Že jo. Jsou zápasy, které, já nevím, 2, 3, 4 zápasy naspátek, který prostě byly trestu hodně odchozený, když to takhle řeknu, a ty ztráty pak už se těžko dohánějí. No. Zkaz pro fanoušky, za týden s Benešovem to bude výhra? No, za týden s Benešovem už musíme, jakože jsme museli už asi 2 kola, ale já si myslím, že ta stoupající tendence tady je a myslím si, že už to přijde.